Strana 10, cvičení 5, přečteme si zadání. Najděte hledané číslo, vytvořte vlastní úkoly a řešte je. Tak úloha, úloha A. Tak, které číslo je pod písmenem D, když víme, že A rovná se 23 565 600? A X 1 milion 23 tisíc. Takže tady. No, tak vím A a mám se dostat na D. Ačko je 23 milionů 565 600. A mám tady postupně připočítat jednou, dvakrát, třikrát to x. A x je 1 milion 23 tisíc, to bych byl teďka na B, když přečtu ještě 1 milion 23 tisíc, tak ale teďka dodržovat ty sloupce, to bude náročný. Tak jsem na C a teďka ještě 1 milion 23 tisíc tři tisíc, tak jsem teprve na déčku. Vezmu si pravítko, tenhle, ten dlouhý příklad písemného sčítání potrhnu a jdu počítat ze spoda nahoru. Takže tady to jsou sami nuly. Takže nula. Taky nuly. A tady je 6. A tady už musím počítat. 3 6 9 14. Čtyrku napíšu, jedničku přičtu k vyššímu řádu. 1 3 5 7. 7a 6 rovná se 13. Trojku napíšu, jedničku přičtu. 1 1 1 6. 1 2 3 6. 2. Takže D 26 milionů 634 600. Tak. Vy si klidně v rámci vytvoření vlastního úkolu můžete dopočítat B a C. Já se podívám tady na to řešení. Tak, 26 milionů, ano, mám to dobře. No a vy Jste si mohli dopočítat B i C. Tak, to je první úloha. Jdeme na další. B. Které číslo je pod písmenem A, když víme, že C je tohleto? 1 257 327. A ještě k tomu víme, o kolik to poposkakuje. O x 269 325. Tak víte co? Přerušte si video, no a zkuste se z C dostat na to A. -čko. Tak jak jste to vypočítali? Přičítali jste? Ne, ne, jdeme proti těm šipkám. Takže tady minus x a tady minus x, takže dvakrát jste odčítali, nebo jste to sečetli a odečetli na jednou. V každém případě se podíváme na řešení. No a hledané číslo je 718 677, no a kdo ještě si to chtěl zpříjemnit, tak mohl hledat B a D, tak se podívejte na výsledky. No, a podíváme se na C a to nechám na vás úplně i s přečtením zadání. Máme? Takže hledali jste H a znali jste E, ale pozor, tady máme X, to přičítáme, Y a dvakrát odčítáme. Tak si porovnejte řešení. Číslo H, 12 341 000. No a kdo jste dopočítával ještě ta další, tak tady máte výsledky. Já si myslím, že na procvičení písemného sčítání a odčítání to nebylo špatné.